Zadívala se na řezníka, na jeho hezkou tvář s černými vousky, na spokojený a milý obličej. Vlasy měl v tom letním ránu spocené, rukávy krví potřísněného pláště vyhrnuté, opřel se o korbu, trochu nadzvedl vepřovou půlku, maličko se předklonil a v podřepu sesunul náklad na záda. Možná je to on, řekla si, Otevřela kabelku, šátkem si přetřela spocené čelo a s pocitem náhlé nevolnosti se marně snažila hluboce se nadýchnout. U otevřeného vozu se objevil závozník. Čapku posunutou do týla. Podle bleskového sklouznutí jeho očí, podle toho uhnutí a spěchu, se kterým popadl plechový tác z drůbky a zmizel horem pádem v obchodě, věděla náhle bezpečně, že ji poznal. Mohli se potkat někde ve městě, když šla s dcerou. Určitě ji zná. Tohle je on. Vyšel ze samou obsluhy v překotném hovoru s odbarvenou prodavačkou. Obtloustlý a sebevědomý, nádherné zuby ve snědém obličeji, narezlý knírek a narezlou patku, vykukující pod čapkou, jen kmitl očima k dodávce, natočil se na chodníku bokem. V přikrčení ramen, podle stěžklé chůze, bylo vidět, že už není nejmladší. Najednou se rozběhl k autu, i v tom běhu byla vidět kulatá záda, skočil do kabiny a přibouchl za sebou dveře. Vtlačil se do sedadla, utřel si spocené dlaně a snažil se zahlédnout ve zpětném zrcátku, jestli za ním nejde. Bál se jí. Dělej, člověče, prosím tě. Snad si tam něco neotočil, divil se zvědavě šofér. Ta bába. Co je, bobane, co máš s bábou? To je Miruny matka. Že si nedáš pokoj, troubo jeden. Řidič si odplivl a nastartoval. Měj rozum, Mirunko, říkala dceři. Přece to nemůžeš udělat. Jako zmatožená vyběhla Mirka před ukončením výrobní praxe svůj velký závod o štěstí. Trousila za sebou lásky stanečních, přátelství hihňavých holek z učňáku, klubové večery na diskotékách, plavání ve středu odpoledne. Všechno nechala upadnout a běžela. Ofinku klukovského účesu, džíny, bundičku, obutá do béžových sandálů se sponkou ve tvaru růžičky, rozevlátá a bláznivě šťastná. Vyběhla v těch dětských bodkách a už se neohlédla. Neohlížela se na nikoho a na nic. Jen tak z kraje, jen špičkou sandálku nedočkavě odhrábla zarůstající cestu, v běhu a letu zakopla. Teď leží v nemocničním pokoji malá a ztracená a myslí si, že ještě pořád běží za štěstím. Sebe zbytečně poznamenala potratem, ale v životě Boba na póla zanechá jen mělkou brázdu. S takovým člověkem vecti nezestárneš, říkala dceři, ovšem zbytečné hovory a zbytečné vyčítání. Manželka mu vůbec nerozumí, Mami, byl to všechno omyl. To je jejich omyl Miruško, jejich omyl a jejich manželství a jejich děti. Stejně by se s ní dříve nebo později rozvedl. A co je tobě do toho? Já ho mám ráda, mami. Kdyby tak bylo možné nadspat sednáctiletou holku do hlubokého kočárku, pevně zapnout pytel s bílým beránkem a přikrýt dekou s růžovými mašlemi. Mámo, snaž se mě pochopit, prosím tě. On je opravdu chlap ne jako kluci z diskotéky nebo v učňáku. Rozhodne se a okamžitě dovede vyřešit všechny trable. Já mám při něm pocit absolutní jistoty. A proč teda nevyřešil svoje problémy předtím, než poznal tebe? Na co si mu, Miruško, ty? Máme se fakt rádi, mami. Víš, co mi řekl? Že jsem jeho první veliká láska. Co na to říct? Pan Paul se v 35. prvně zamiloval. A děti? Na děti jí budeme platit. Zatím platí Mírka. Smutná, drobná a hubenoučká v nemocniční noční košili. Kamarádi schánějí Bobanovi šikovného právníka, jinak by to trvalo všechno moc dlouho. Ale dítě si teď zrovna nemůžeme dovolit. To je pravda. Už by to bylo jeho třetí. Uvědomuješ si vůbec, o kolik je starší než ty. Staré české přísloví praví, že nich nalouce nevěsta v kolípce. Ano, má v kolípce maličkou nevěstu a druhá mu chodí do školy. Kde se stala chyba? Kde první uklouznutí, co zanedbala, kde nestačila na výchovu? A proč? Jak se jednou mužský ožení a má děti, tak je to táta. Jednou provždycky. Nikdy z toho vlaku nevystoupí, protože to nejde. Jenom přesednout může do jiného vozu, ale pořád jede ve stejným vlaku a všecko to, co má za sebou, všecko táhne pořád dál. Život je takovej, i když se ti to nelíbí a ani to nechceš slyšet. Každý děláme v životě chyby, ale jsou takový chyby, že nás poznamenají na celý život. Ty mi raď, mami, ty mi raď. Podívej se na sebe, jak si dopadla. Nedokážeš mě prostě pochopit, protože ty nevíš, co je to láska. Přecíní na botníku našla mladá pólová igelitovou tašku, v ní pečlivě složené krémové šaty, samý volánek s našitou vysačkou a marně pátrala, jak se mohli dostat do jejich zamčené přecíně. Tohle může být jak oblečení na bál, tak do postele, vysvětlila jí švagrová vendula. Proč by si ale někdo schovával v našem botníku noční košily? Plakala Olga. Mně se neptej, ptej se, chotě. Podívej, přehodila si Vendula oblek přes rameno a zavlála kolem mycího stolu. Vlez do toho zástěrku pánev asi si jak ze žurnálu nebo natáčky pantofle s labutěnkou a hub do postele. Když si ovšem vezmeš kozačky a pánský sako, je to vycházkový komplet. S háčkovaným plédem můžeš olinko klidně na operu. U šatů nejvíc záleží na doplňku. A taky jak co pojmenuješ. Tomáš máš olino to samý jako s vařením. Jak já něco přesolím, řeknu Pepíkovi, že to jsou brambory na holandský způsob. V životě tam nebyl. Sůl mu v zubech chrastí, přiznat se, že se mi utrhla ruka, bude řev. Stojí to za to? Vždyť život je jen jeden, jen jeden, jen jeden. Točila se švagrová po kuchyni bezstarostná, veselá, volánky za ní vlály, kolem výstřihu sněhobílá krajka jako pěna. Mladá Pólová položila hlavu na roh stolu a pořád plakala. Tenhle nález dovedu pojmenovat vždycky. Ani kvůli tomu nemusím jezdit do Holandska. Není to poprvé a určitě ne naposledy. Já byla vendulko tak šťastná, když jsem se vdávala. Pořád jsem čekala, kdy nás něco potká, jak se to skazí. Ani jsem moc dlouho čekat nemusela, protože tolik štěstí ani nemůže na jednu ženskou připadnout. Tak bude ráda, že to máš odbitý teď už se ti to teda přihodilo, potěšila ji švagrová, lehce odsunula řešení problému do zanedbatelné budoucnosti a brousila nože. Kudla báčky zvané rybka připumpovala bicykly a přichystala dva houbové koše. Já zase, svěřila se Olze, běžím ráno do práce a tmou pátrám, jestli náhodou neuvidím nadláždění ležet peříčko. Strojila se mezi řečí do záhadného modelu. Jaký peříčko? To je fuk. Ze slepice, husí, sojčí, pírko, holubí, jak leží na ulici peří, ten den mě potká velký štěstí. A když třeba dost často nenajdu nic, tak jen proto, že byla mlha. Nebo tma. Leželo tam, Olino, chápeš? Někde tam bylo. Třeba pod sněhem. Proto jsem ho neviděla. Takže mě potká stejně něco krásného. A co jsem živa, vždycky se mi to vyplnilo. Teď ku příkladu se projedu v těchle šatech. Taky prýma, pak se uvidí. Na rozvod máš, Oli, vždycky času dost. Přece si už zvykla, že ti náš boban věrnej nebude. S tím nepočítej a hlavně nebréč. Obě usedly na otlučená kola a odstrkujíce se po ženském způsobu nožkou rozjeli se do lesa. Nad nimi pálilo a píchalo slunce. Bodalo Olgu pólovou do uplakaných očí jela vpředu v džínách a tričku, za ní švagrová jako nádherný sen, jako šlehaný krémový přelud, sukni podkasanou, kolo hrkalo, oděv vlál, krajkový límec se chvěl a vzdouval v náporech větru. Horko se vzmáhalo, tísnilo jim spánky a než dostihli okraje lesa, i vítr se utišil. Švagrová držíce lem sukně přeskočila příkop Vklouzla do lesa a tam se na ně náhle sesypal teplý déšť, s malým spožděním dopadal s listí a jehličí stromů. Obě dívky se světrem o závod rozběhly zpět ke kolům a ještě než nasedly, stáhla vendula prudkým pohybem pěnu krajek, srulovala látku příjemnou na omak, vložila model do igelitového pitlíku a skřípla do nosiče. Olga si zula tenisky a svázané zavěsila na řídítka, stáhla džíny a přidala je pod igelit na nosiči. Ujíždějí dešťovou clonou pouze ve spodním prádle. Teplá vychřice se jim opírá do spocených zad, tleská oholou kůži ramen spálených sluncem, před nimi se na asfaltu rozstřikují gejzíry pořádného liáku. Sjíždějí z kopce, šlapou do vrchu a stále leje. Dlouhé vlasy olži na účesu se jí ovíjejí kolem šíje. Vendulčin chlapecký střih je deštěm připlácnutý. Ujíždějí jako rozpustilí kluci směrem k domovu. Pohyb a líjavec rozpouštějí v olze poznenáhlu zoufalství a trápení nad lehkomyslným a nevěrným manželem. Ty šaty si schválně nechám. Křičí a již se vidí, jak cupe romantickými krůčky po náměstí a všechny přítelkyně se za ní ohlížejí. A koupím si k ním balerinky. Bílý punčocháče to chce, odpovídá vzadu švagrová. Kolem nich je všechno omité a svěží. Pod můstkem v potoce raci, Traviny kolem silnice vydychují hořkou kořeněnou vůni, z bříz a jeřabin kanou drobné krůpěje, a v zákulisí je připravena duha. Chystá se nadané znamení rozklenout nad krajinu. K Olze Pólové se štěstí vrací v celistvé podobě neporušené, jako se vrací vždycky ke každému. Uvadlé splihlé okraje lupenů protočené a stačí jen málo maloučko, pevně sevřít řídítka a hlavu vzhůru, jen šlápnout pevně do pedál a hlavně nepodléhat erupčním aktivitám slunce, měsíce či soukromých souhvězdí. Tady si prostřu, naklonila stará paní Chlupáčová šikmo hlavu jako slepice, tady na mašinu, rozložila a uhladila modrý ubrousek na uzavřeném šicím stroji pod oknem. Sedala si bokem a opatrně odsunula slánku, aby ji neschodila, Oteklé nohy položila na šlapátko stroje. Mohla jsem si nechat drobet mlíka na kyselo. Dívala se záclonkou na prázdnou ulici. Skejsloby mi. Přehazovala moučný brambor, pálil do dlaně a jak stahovala slupku horkou a mazlavou, foukala si na bříška prstů. Měla silnou potřebu venkovského člověka ponořit oloupaný brambor do porcelánového košíčku se solí, který stál na kraji šicího stroje. Dolík vydloubnout, zasolit a máslo by ani nemuselo bejt. Čichala mořskou vůni, která stoupala ze slánky, kolem olámaného porcelánového kraje se točily poměnky a několik se jich uchytilo přímo v bílých krystalcích. Už dávno nesměla kvůli vysokému tlaku solit. Dobrý poledne přeju, ozvala se v sínce Mirunčina matka, vběhla do kuchyně ve světle modré teplákové soupravě, odkopla kočku, plácla pitlíkem acidofilního mléka na micí stůl a vyčkávavě se zahleděla na starou sousedku. To jste hodná, Haničko, a vemte si se mnou. Nenavádějte mě, pomyslete na moje štěstí, paní Chlupáčová. Nacpu se erteplema a že nich mě nechá, smála se, Zhlnula rázně bramborové slupky do kpelíku, slánku uklidila do kredence a jak se blížila a vzdalovala, skla ve vyřezávaných dvířkách cinkala. Tak jste si to nerozmyslela? Nemůžu si to rozmyslet, i kdybych chtěla. Já už mám šaty ušitý. Vemte si peníze za mlíko, ať to nezamluvíme. V sednici je na kostnu peněženka, víte kde. Co mám donést zítra? Polosmetano. Udělám si meltu. Dva loupáky bych prosila, ale ne solený. Kousek tvarohu. Hanka zatím přetřela opocené okno, vyhodila kočku a stěžka zhoupla pera vínového ušáku u kamen. Teď si chvilku odpočinu. Od rána jsem v jednom kole, doma mi všecko jen hoří. Ještě štěstí, že jsem si ve fabrice vzala dovolenou. Máte před svatbou a se mnou se zdržujete. Vždyť to mám při cestě. Kolikrát si myslím, Haničko, jestli vám to někdo oplatí. Kdo vám co podá, až na tom budete jako já dneska? Přece manžel, jestli ho neutrápím. Někdo se už najde, dobrá duše nějaká. Jenom na dceru, na tu se nemůžu spolíhat. Přece se jí taky stejská. Snad vám napíše. Miruška, kde pak? Nenapíše a nepřijede, paní Chlupáčová tolik jsem se kvůli ní naplakala a natrápila. Ani pomyslet na to už nechci. Celý život jste pro ní obětovala. Mám vás pořád před očima, jak jste spolupracovali na zahrádce. Holka jako malina a vy pořád kolem ní. A ona se vám pak odstěhuje s chlapem a vlastní mámě adresu zatají. Je to její život, v tom má pravdu. Pochopit to nedovedu. Tátu skoro neznala, a jednala stejně jako on. Netrapte se, Haničko, já vám to nechtěla připomenout. Pořád na tu svou holku myslím, jak to mohla udělat. Chce to všechno čas, Haničko. Uvidíte, že se vrátí. Proč myslíte, že se před vámi schovává? Je nejistá. Ví dobře, že udělala špatný krok a brzy pozná sama, na co se dala. Ještě se k vám ráda vrátí vzpomenete na mne. Na všechno jsem byla sama, dočista sama. A přece to Miruška skoro nepocítila. Pak jí z ničeho nic přijde do cesty ženatej chlap a nic na ní ni neplatí. Dokázala jít přes jeho manželství, přes ty maličký děti. Jako když sekeru popadne a seká, seká, jen utnout všechno, vyrubat si svoji lásku vlastní mámu od sebe utěla, jeho děti odsekala, manželku. A je to moc hezká ženská, hezká, slušná a rozumná. Taky s ním asi lehkej život neměla. A na co já mám vlastně čekat? Až se dcera vrátí, zahořklá a zklamaná? Nebo až přiběhne vítězně, že jsem neměla pravdu já, ale ona a její morálka, která prej je moderní? Já vím dobře, co vás nejvíc bolí. Ty jeho malí děti. To je pro mne nejhorší. Když s ním odešla, ani žít se mi nechtělo. Šla jsem z domu ven, pořád pryč. A matka příroda mi dala dobrou a správnou odpověď. Odpověď na co? Jestli se musím trápit a starat o dospělé děti až do svý smrti. Už jste někdy, paní Chlupáčová, viděla vlaštovky, že by se jim za ocasem táhli mladý z loňskýho vrhu. <laughs> to máte pravdu, chichotala se opatrně stará paní, opřela se ošicí stroj, pomaloučku vstávala a hledala rovnováhu. Mladý z loňskýho vrhu, to je pravda. Ty za nima taky nelítají. No vidíte, a vy jen scháníte, vaříte si brambory ve šlubce a přece máte krásný důchod, tak pro koho šetříte? Pro koho? Sedíte tu u mašiny a jen vyhlížíte z okna. Dobře víte, kdy vám syn přiběhne a proč? Máma radši dává, než bere. Taky jste byla taková. Byla, pravdu máte. Dávala jsem ráda a dala jsem úplně všechno. Bylo-li toho málo, já víc neměla. Když pak Miruška odešla, já zůstala jak z koře nevyvrácená, kořínky zpřelámaný a vlásečnice vytrhaný. Myslela jsem, že to nepřežiju. Zbírala prázdné lahve, znovu je vyplachovala u vodovodu a plakala. U dveří se otočila na starou paní. Jestli si to do zítřka nerozmyslím, všechno je možný. Tak jestli si to s tím vdáváním nerozmyslím, Zaskočím sem k večeru s rohovým koláčem, abyste si ho mohla začerstva nalámat do kafe. V sínce nazula za Prahem gumáky a dusala ve světloučce modré teplákové soupravě, na zádech nápis Lovn tenis, pospíchala napéct koláče na svou vlastní svatbu. Protože ta správná nevěsta, která by se vlastně měla z domu s velkou slávou vyvdat, měla svatbu jenom na divoko bez prstýků, bez mámy a dřív, než se ženich stačil rozvést. Boban Paul stál v závěji pod paží balíček se zlatou bobulkou i melí a měl stále už od rána zvláštní snový pocit. Se ženou se sešel stejně jako loni. Olina na něj čekala na autobusovém nádraží, byla štíhlejší a usmála se. Za každou ruku vzal jednu dceru, a chrupavým sněhem běžel po okraji sídliště na kraj lesa k nádhernému a mohutnému smrku uprostřed paseky. Tady jsou ozdoby, Bobane, řekla žena a skládala na udusanou cestu i gelitové sáčky. Všechno probíhalo jako loňské Vánoce, kdy už žil s Myrkou v Praze. Vybíral s dcerami papírové hvězdičky, do tuhého jehličí přimáčkl růžové a světloučce zelené vatové tampóny. Pomáhal jim a zároveň viděl sám sebe, jak zdobí v lese za sídlištěm spodní větve smrku, běží se stříbrnými řetězy dokola, dýchavičný, s počínajícím bříškem. Uvědomoval si, že je to letos naposledy a že zůstal vlastně sám, jako ještě nikdy. Taťko, pozor! Zavolala starší dcera chraplavým hláskem. Spadnul ti klobouk! Lezl ke kmeni smrku po kolenou a žena zahlédla maličkou pleš, která se mu začínala rozlézat po temeni. Očistil krempu od sněhu, vyplazil se a proti němu zazářily krásné oči jeho starší dcery. Klečela pod větvemi se stejnou samozřejmostí, jako kdysi na huňatém koberci v nudličce dětského pokoje plného panenek a plišových medvídků, dívala se mu do tváře důvěřivě a s láskou. Podívej se, tatínku, šeptala tajúpeně. Nemáš tam pod stromem nějaký dárek? Nedíval se s náhodou? Za kmenem se kmitla Olina, položila do sněhu balíčky a ustoupila. Zase v tom snovém pocitu neskutečnosti zahlédl, jak mladší dcera jásá nad dárky, nedočkavě trhá s tuhou, kdyby ji potkal na ulici, už by ji snad nepoznal. Děti se přece tak rychle změní, když od nich odejdete. Starší dcerka sundala lyžařskou čepici a z krabičky vyndala čelenku ze zlatého štrasu. Vláčný muž docela ženským způsobem přehodila rezaté vlásky na záda. Všiml si, že jí dorostly skoro k pasu. Nasadila si čelenku a šťastně se na něj dívala. V severním větru chumelili chuchvalce sněhu na město, ve kterém prožil nejdůležitější období svého života. Všechno, co přichází teď, je pouhým opakováním. Nic nového na něj už nečeká. Mirka čeká dítě. Jeho třetí. Věděl, že nikdy nezapomene na ještě dětský úsměv své starší dcery, a načelo ozdobené zlatou čelenkou, přesně stejnou, jakou i on koupil k těmto Vánocům své nové ženě. Líbím se ti, taťko, líbím se ti. To už budeš mít do tanečních, usmívala se Olina. Neprozradila, že dárek je od ní. Ty jsi na mě tak strašně hodný. zajíkla se, přiblížila hlavu se zlatou čelenkou k jeho prošívané bundě ale už se nepřitulila. Dosahovala mu téměř k bradě. Hrozně hodnej Dudu. Bolest mu vystřelila přímo do srdce a zůstane tam, dokud bude žít. Jako malička mu tak říkala a pak až teď, po létech. Pozbírali sáčky a zbytky ozdob, Oli nadopnula dcerkám kabáty a vraceli se na konečnou autobusu. Zatím o tom nemluvil, ale tohle byly jejich poslední společné Vánoce. Slibil to Mirce. Čeká dítě, je náladová, žárlí a potřebuje klid. Napíšeš mi, tatínku? Nebo kdybys třeba někdy přišel k naší škole? Vzdychla si dcera a pod kulichem jí blízkal štras. Z parkoviště před nemocnicí výjel tmavomodrý Fiat a zacouval k chodníku. On je ale taky moc hodnej. Rozběhla se k vozu a mladší sestra za ní. Hezké Vánoce, Bobe, řekla Olina. Čekal na autobus a díval se, jak všechny tři lehce přeskakují sníh, nahrnutý k chodníku. V tom snovém pocitu mu připomněli kočku, kterou měl jako malý kluk ještě na vesnici. Nechala sedět v prádelním košíku počvestkou čtyři maličká koťata, a odešla na těch svých měkoučkých bílých bodkách v chlupatých punčoškách pryč a dočista se ztratila. Něco jí prostě napadlo. Sebrala se, neřekla nikomu nic a odešla na měkkých tlapkách pryč. Jako odešel stejně lehce od rodiny, on sám. Odešel vlastně jako ta kočka. Vyhrnul si límec silonové bundy, rozrazila ho zima. Učil tenkrát koťata pít mléko z misky, dokonce mňoukat a lézt po stromech. Večer je zabalil do starého svetru a tiše, aby ho táta neslyšel, volal z půdy vikýřem. Mindo, mindinko, na všechny strany. Koťátka se k němu tulila a on cítil, jak potřebují jeho ochranu. Jak malá a bezbraná jsou, a také jednou provždy pochopil, že nemá cenu plakat, když od nás někdo odejde. Po nekonečné cestě v ledovém autobusu dojel domů, v přecíní slyšel řev bítu a klábosení přítelkyň, Mirka seděla v nedopnutém župánku na rozházeném gauči, před sebou skleničku a kouřila. Otočila hlavu ke dveřím a nakravatila bradu ve vzdorném výrazu uraženého dítěte. Napřed jí musí usmířit. Pak vypoklonkovat obě kamarádky, uklidit, usmažit kapra. Padla na něj strašná únava. Zahlédl její dlouhé, nádherné nohy pod nedopnutým župánkem a v bundě a klobouku klesl botník. Po celém těle cítil horké planutí, těžce dýchal. Už delší dobu ho zlobilo srdce. I kdyby volal stejně ho v tom řevu, nikdo neuslyší. Jako vesnu uviděl svoji první ženu, jak skáče s holčičkami lehce přes závěje k tmavomodrému fiatu. Pověsil bundu na věšák, ohnul se a rovnal rozházené kozačky. Klobouk mu spadnul z hlavy, nechal ho ležet na špinavém linoleu.